Ty vole, okej. Okay. Tahle mapa na Pyramid Head je celkem v pohodě, jakože... Je to celkem funny. A v Šeku nemáme gen. Tam nahoře je gen, tam budou chodit určitě smrďáci. Můžeme tak máchnout, vypadá to, že má sprint burst. Laruška. Tak, tady to rozkopuneme aspoň. Jo. Tam nahoře dělají gen. Určitě. Tak one hit. Ty půjdeš. Tak. Je to někde scorch hook aspoň? Já nevím, o co se snaží, vole. Ta půjde teďka hnedka, jakože. Ona mě vede ještě k tomu genu hezky. Kopím to tady. Mhm. Tady je scorch hook jeden. Co naběží dál. Seknul akorát tady. Zatím nemají ani jeden gen, což je docela fajn. Gan hooknuli tuhle porku. Šao barbecue a chili. Dělají gen nahoře. Nazdar, holka, ty vole. Tady máme scorch hook hezky na to. To je krása, ty vole. Vamos, pojď mi. Barbecue něco? Jo, barbecue. Barbecue nic. Budeme tady polaře, ať aspoň jako to je, jakoby nejde, se netuneluje. Nazdar. Typek to chce jako asi eno nebo... Hele, tady hnedka úskor žluku, to je super, vamos. To je dobrý. No, tady není žádný hook. To nevím, jestli stihnu. Asi jo. Měl bych to stihnout. A další scorch hook aspoň. To teď píš nikdo. Tak. Kámo, mi přijde, že jsou úplně magoři, ty vole. Okay.
to jako convection nebo něco takového. Terus Matez, what's up, Kubis, what's up, brácho. What's up, bro. Jak je? Tak, ten pojď na skoržu tady. Tak. Tohle je nakopnutý. Co děláte, kámo? Ale toho nesmím nikam dát, ty vole, no, to je blbý docela. Fajn, ty, okej, hele. Jo, já mám konečně volno, ty vole, jeden den. Žena není doma, takže mám čas hrát, kámo, můžu vyřvávat jak chci. Můžu si klidně streamovat, víš, jak proto taky jsem to zapl. Že kdyby tady nebyla. Nebo kdyby tady byla, tak nemůžu streamovat, ale můžu hrát. To je pochopitelný. Najdi mi toho dementa. Kámo, tohle je moc jednoduchá hra. Tohle. Jakože je to fajn. Ale počkej, on se mi plazí pryč, takže teď už ho můžu vzít. A už to si na nějaké hák, takže fajn. Takže fresh. Tak, typek je tam. Bude hrát hedge, určitě barbecue ho prozradilo. Pojď v KFku. Jo, pořád dělám v KFku, no. Jakože... Teďka jsem tam měl docela jako hodně rychlej progres, co se týče jako pozicima a tak, takže tam teďka dělám produkt manažera. A jako, i když jako je to docela náročný, aspoň pro mě, pro moji hlavu, protože já zapomínám na hrozně moc věcí, tak jo, oni to docela jako berou to a jsou v pohodě, což je hlavní, jsou s tím v pohodě. A jako ještě jako nějakým způsobem dá se říct, že omlouvají moje chybičky, víš. Co pak dělá takový produkt manažer? No řídí objednávky jako suchých zásob, jako je třeba obalový materiál, bla bla bla. Celkově jako řídí produkt, jako ty zásoby na té restauraci. Čau. Ty vole, ne, tohle mapu ne. Tady mám hex, totem, to je v píči, že je tady. Už každý Sable hráč dělá takový pičoviny. Jseš píči, jseš dead, holka. Tak jsem kokot já docela. Ale ona to neuměla, nevyužila to nějak prostě, jakože... Prostě... Já to nemám žádné, tam to nestihnu asi. Tak nowhere to hide nebo barbecue.
Jsi kde, brácho? Vím, že tohle je tvoje mapa, kámo. Ale tohle je můj revír. Nowhere to hide. Kámo, nechci tě tunelit, vole, nechci, ale kámo. Tohle bylo unlucky, no, to bys nestal na místě, vole. Jako já tady nemám žádný hooky. Ok, barbecue, ač mě ukázalo. Jdem po tý Sable. Ale po tý už jsem šel taky. Kolik zmizla, kurva? Tak to jsem degeš. To jsem extrémní genio. Nowhere to hide někde? Jede tam má. Tak je done. Teď máš. Co? Já to, že nemám range takovej. Tak, mám hnedka u Scorch hooku tady. Je super. Tak udělali again. Over tu je možná něco? Over tu haj, bráško. Tady je bruda. To je sprint burst, ok. Pinolino si pevně, ok. Kámo, hlavně, že ten Scorch... Já jsem ho dal na Scorchovej hook, vole, a píč, on se neobnovil ještě. Píči. Jsem nedomyslel trošku, no. Vás asi. Barbecue někde něco? Prostě ne. Trochu nowhere to hide, holka.
To jsi nedomyslela, ty vole, děvče. Nevadí, holka. To nevyšlo, ale tak... OK, barbecue chili self-care. To možná heal medkitem. Easy úplně, kámo. No stres, ty vole. OK, ti jdou dolů. No za nima, ne? Tyhle, tenhle je skoro hotovej. OK, nowhere to hide nic neudělal tady. Pojď sem, holka, no pojď sem. Jsem rád, že mě vedeš nahoru, holka. Gotcha, bitch! Pojď mi. Hihihi. Kde pak máme poslední, vole, tady do všech questky. Ok, tady jí sundá teď. Nesundá. Oh, sorry, holka. Tohle je moje mori. Tak pojď mi. GG? GG. Kámo. Absolutní motherfucking ideál.